Tak dneska vám chci ukázat instalaci sportovního tažního oka na Mercedes CLK V208. Není to nic složitýho, nebudeme ani nic montovat, takže nejdřív si vyndáme. Trošku přisvítíme. Tak, vyndáme si krytku. Kdo ještě nikdo nedělal, tak nebojte se, musí se zabrat trošičku. Tadyhle vlastně je uchyt na prsty, s kterým se zabere. Tadyhle se zatlačí. A krytka je venku. Tak. A tažní oko máme tadyhle. No a jednoduchý způsob, jak uchytit tažní oko na tažní oko, to znamená bez šroubování, bez šroubu, je následovný. Tak, protáhneme. Tak. Vezmeme druhý konec. Přikřížíme. Tak. A zatáhneme. Hotovo. No, tady teda do to, aby to všechno fungovalo tak, jak má, je potřeba tadyhle vyříznout otvor, kterým se to vlastně protáhne. Buď se dá vyříznout tadyhle do toho plastu, nebo tady do té krytky. Já jsem to udělal tady do toho plastu, protože to je přesně proti tomu oku, takže přitažení, aby se nic nezdeformovalo. No a potom teda protáhneme následujícím způsobem. Tak. Oko máme protažený. Takhle to vypadá. Tak, ty to ještě zaklapneme všechno. Tam to sedělo. Dole i nahoře se to musí zaklopnout. Celkem jsou tři ty patičky. No. A oko máme na světě. Tak jo, díky za pozornost. Mějte se.